Tady je video lhaní, není nutné lhát. Co je? Au. Radši spíš. To jsou nějaký diamantíky, nebo co to je? Počkej. Jdi otevřít, jasný mi, jo. Já zatím půjdu uvařit snídani. Jasně, mami. Jo. Prostě. Jasně, mami. Počkej. Vezmu hrnec. Au. A tady. Ne. Au. Ježiši Kriste. Tak. Už to mám. Takže budu teďka vařit. Tak zatím to teda zatím otevři někomu, jo? Má přijít tvoje kamarádka. Jasně, už jsem otevřela, ale nikdo tam nebyl. Jasně, lhala jsem, ale to je jedno. Máma, nemá se co vyptávat. Co to je? Něco zlatýho, čekej. To sbírat, čekej. Ale to ne. Jo. Počkej. To nejde. Tak, hotovo. Už jsem to otevřela. Teď budu sbírat ty diamantíky. Kam to spadlo? Tady takhle. Tak, už to mám nazbíraný. Tak, teď to zavřeme. Co vypadlo, to je jedno. Tak, takhle to vynesem a do pokojíčku. Nějak to přijde podezřelý. Co to dělá? Nikdo tam nebyl, ale já jsem si byla jistá. Hele, no co je, máme? Usmažíš místo mě tu mrkev, protože já potřebuji přečíst. V postele jsem unavená. Dobrá, mami. Tak jo. Ach jo, hrozná ta máma. Prostě hrozný. Tak. Co je to? Co je tohle? Velkou napětí. Já nevím. Čekej. Zlatý. Táto. No co je? Ona lhala. Ona si místo toho prostě šla hledat poklad. Je to normální? Ne, není. No, není. Slibě lhala. Já si budu psát deník. Spadla mi peřina. Já si budu psát deník, prostě normálně. Budu normálně psát deník. Tak jo. Mám už to napsaný. Teď jdu takhle. Jdu to si číst jakože. Jinak si budu psát ten deník. Takže ty to jdi okamžitě prodat. Jasně. Počkej. Jasně, jdu to prodat. Počkej, musíme to přenést do toho. Počkej, do toho. Je, tady naplně k tomu. To asi našla. Tam, já. Takže já to jdu přenést do mýho převozu. Vezmu s sebou toho cheddara. Neříkej mu furt cheddar. Je to hrom a hotová. Pastafidle. To je jedno. Tohle to necháme a přesypeme to do té jiné. Tak. Tady je druhé. Tady nejde. Tak. Teď ještě tu druhou otevřít. Jinak to musím přesypat. Mega. Tady to složím. No, tak už mám tohle. Tohle složím tu mopu. To nepotřebujeme. To dáme takhle. Tak. Jdu prodat na trhy. To bude skvělý. Tohle peněz budeme bohatší. Yes. Okay. Tak, už přesně trošku čadit, aby to neposmáváte. Prostě takhle. Hele, já jdu
teda dát na trh a něco nakoupit, jasný. Konečně. Cože? Ona vám fakt neotevřela. Mia, no vždyť jo, lhala. No vždyť jo, lhala. Mia! Proč lhala? Co je? Co je? Ty! Au. Tak, a teď to vždycky prodat, dávat to do kufru. Tak. A teď prostě pojedu. Ne, musím určit, no, tady to odpojím. Třeba se odpojím. A jdu, počkej. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste, já se nemůžu ani dostat do svého auta, nebo co? Co? To je hezký. Já to mám. Ča. Co si to dovoluješ? Co si to dovoluješ, ty svině? Já nejsem svině. Já si to beru. Běžím potom. Prostě běžím. Počkej, jsem dát sem. Sakra mensky. Jak to je? Jak to? Že to nejde. Počkej. Chvilku strpení. Tak. Už to půjde, myslím.